Hoclavice je obec v Moravskoslezském kraji nedaleko Nového Jičína, známá jako rodiště historika Františka Palackého. Obec leží v podhůří Beskyt a nabízí krásné přírodní okolí. Do práce už se dej, na pole u řeky, žitečko zasejem, tam žito půjde, tam je dobrá zem. Vodní nádrž Kacabaja slouží jako rekreační místo pro místní obyvatele i návštěvníky. Nabízí možnost koupání, rybolovu i relaxace. Nádrž byla zbudována na ochranu před záplavami. Fojtova stodola je dřevěná stavba z počátku 19. století. Dříve sloužila jako sklad obilí a zemědělského náčiní místního rychtáře. Dnes kráší záhumení a byla využita jako otevřená galerie. Stará evangelická škola dnes slouží pro potřeby farnosti Českobratrské církve evangelické. Evangelický kostel, dokončený v roce 1819, je spojen s Františkem Palackým, který zde v mládí kázal. Kostel Božského srdce Páně je římskokatolický kostel v novorománském slohu. Od roku 1999 je chráněn jako kulturní památka. Pilečkův dům je klasicistní stavba z roku 1838 se slunečními hodinami ve štítě. Dům hostil Františka Palackého při jeho poslední návštěvě Hoclavic. Tak už se nehněvej, má drahá matičko, že já si užívám. Rodný domek Františka Palackého byl postaven otcem Františka Palackého Jiřím, který zde zřídil evangelickou školu, v ní sám vyučoval. Na stěně u hlavního vchodu jsou umístěny 2 mramorové desky. Rodný domek byl prohlášen národní kulturní památkou v roce 1978. Vyhlídka Krásovida je jednou ze 4 vyhlídek, které jsou volně inspirovány Palackého filozofií krásy. Z hospody hraj pěkná. František Palacký byl český historik, politik a spisovatel, často nazývaný otec národa. Jeho nejvýznamnějším dílem jsou dějiny národu českého v Čechách a v Moravě, které zásadně ovlivnily české národní obrození. Dřevěný kostelík svatého Ondřeje je nejstarší dochovanou památkou na území Hoclavic. Stavení s lípou za plotem, tady jsme doma, tady je má zem. Louky, potok a políčka, z hospody hraje pěkná písnička. Stavení s lípou za plotem, tady jsme doma, tady je má zem. Zde vidíme další ze 4 uměleckých vyhlídek Františka Palackého. Tato vyhlídka představuje první školní židli Františka Palackého a upozorňuje na jeho celoživotní lásku ke vzdělání. Židle je nasměrována na rodný domek a zároveň první školu Františkovu. Spustí se déšť na 40 dní a prší a záchrany není. Musíš plavat nebo... Základní škola byla vystavěna jako trvalý a užitečný pomník otci národa Františku Palackému. Základní kámen z místního kamenolomu byl přivezen na staveniště roku 1926. Škola byla slavnostně otevřena roku 1932. Nově je za školou vybudováno multifunkční hřiště, které si můžete pronajmout. Zdáš podstatu lidského dění. Jednou si ztracen, na zítra patří ti svět, každý ví, časy se mění. Větrný mlýn v Hoclavicích je historický mlýn holandského typu, který pochází z 19. století. Mlýn sloužil k mletí obilí a i když už není funkční, je považován za vzácnou technickou památku. Dnes je obydlí využíváno jako rekreační objekt. Teď ke spaní vhodná chvíle není.
za 5 minut 12 a čas nechce. Film Výbuch bude v 5 z roku 1984 má přímou souvislost s Hoclavicemi, protože některé jeho scény byly natáčeny přímo zde, na Evangelickém hřbitově. Jsme mouchy, nic víc a pavouk jen čas. Ten do sítě vteřin teď polapil nás, je hebká jak Národ bez vědomí národnosti podobá se člověku neznajícímu citu pro čest. Může nebýti zlým, ale k velikým obětem a činům, jež rozehřívají srdce lidská, málo kdy schopen bývá. Jak řekl sám František Palacký.